Ahoj, já jsem Honza Novotný. Ahoj, já jsem Petr Feršman. A dneska tady pro vás máme speciální díl, který jsme už avizovali předem. O bezpečnostní zranitelnosti, kterou nám představil Roman Kiml včera na konferenci Hackerfest od GoPassu a je hodně zajímavá. A schválně, jestli se touhle zranitelností dostaneme i na váš web. Podle mě jo. Dneska tady máme Romana, kterého znáte už z předchozích dílů o bezpečnosti. Romane, my jsme avizovali, že tady budeme popisovat nějakou zranitelnost, tak jak by si představil? Ahoj. No, nejlépe to asi popíše film Síť, to je taková krásná... Sandra Bullock. Jasně, je to taky krásný přirovnání. Tenhle ten film znají všichni. Prostě ikona pí dole v pravém rohu na webu, stačí přijít, kliknout a rázem se stáváte pánem toho serveru. Tu zranitelnost, o které my si tady budeme povídat, tak to naprosto vystihuje, protože představte si, že nějaký takový malware prostě máte, dá se říct, na každém počítači na internetu. Já teď nechci říct, že na každém počítači v internetu nebo serveru je malware. Nicméně, pokud my se budeme bavit třeba o PHPku, kterého se ta zranitelnost dotýká nejvíce, tak takový malware je to víceméně by default. Pokud necháte defaultně nastavený PHPko, vytvoříte si nějaké aplikace, dáte si je na server, tak jste udělali to, že jste si na ten svůj server dali právě tenhle ten znak toho pí. Takže řekl bych, že je to daleko horší než v tom filmu Síť. Jo. Film Síť byl prostě sen pro každého hackera, noční můra pro každého správce v těch aplikací a serverů. V reálu to máte daleko horší, protože pí byl virus, který si tam musel dodatečně nahrát na ten server. A jak jsem říkal, ten pí, o kterým si budeme povídat my tady, tak je tam by default, pokud si správně nenastavíme servery. Tak už nás nenapínej a prozrať nám, čeho se týká. Tak já už jsem nakousl, že se to týká hlavně PHPka a je to ve spojitosti s relacema, jak PHPko vlastně ukládá relace. Sešny. Já nevím, Java, Microsoft, ESko a tak ukládají sešny v paměti, takže tam ta situace bude trochu jiná. PHPko z té řady trošku vybočuje, protože ukládá session do session souboru. Prostě každá aplikace, která pracuje se sešnama, ve chvíli, kdy uživatel navštíví ten web, vznikne relace a na tom serveru v úložišti pro sessions vznikne nový soubor. Defaultně ten soubor bude pojmenován nějak ses, podtržítko a identifikátor té relace, což je nějaký náhodný řetězec. To se většinou dává do cookie, ne? Jasně, ten řetězec, který je v názvu toho souboru, tak je shodný s tím, který uživatel vidí ve svým prohlížeči v cookies. No a defaultně PHP má vlastně úložiště těch relací sdílené pro všechny aplikace na tom serveru. To znamená, že kdybyste věděli, jaké identifikátory tam jsou, nebo kdyby se vám podařilo získat přístup do toho úložiště, tak z jedné aplikace můžete přistupovat k relacím aplikace jiné, která je na tom stejném serveru. No a tam je právě ten zakopaný pes. Ono do nedávna veškerý takový ty útoky, co byly na relace v PHP, tak se zaměřovali na to, vykrást tady to úložiště, aby útočník věděl, jaké identifikátory mají ostatní uživatelé. No, jenže my to můžeme celý obrátit a vlastně řekneme, že nás nezajímá, co mají ostatní uživatelé. My se za ty ostatní uživatele vydáme tím, že budeme sdílet tu jednu relaci mezi více aplikacemi. Já vím, že to teď zní možná trošku divně. My si to ukážeme potom na závěr ještě v takovém sestřihu, kde si ukážeme ty praktické ukázky. A spíš trošku vyzkouším popsat, jak ten útok bude probíhat. Vlastně co ten útočník musí všechno udělat, aby dosáhl toho sdílení té relace.
Tak představte si nějakou aplikaci nebo nějakou cloudovou službu, která nabízí třeba e-shopy. Máte, známe to všichni, různý e-shopy zdarma nebo webové stránky zdarma. Přijdete na ten web, tam vás vítá, založte si e-shop zdarma, vyplníte tam svoje kontaktní údaje a kliknutím myši máte prostě vytvořen svůj vlastní e-shop, který můžete spravovat. Takový e-shop potom dostane často třeba nějakou subdoménu. Bude se to jmenovat můj e-shop na doméně skvělý-e-shop.cz. A tento e-shop máte pod svou kontrolou, můžete tam přidávat zboží, starat se o objednávky a tak dále. Na tom stejném serveru vám běží 10 000 dalších e-shopů. To záleží, jak je ta firma úspěšná, co ty e-shopy tam nabízí, ale prostě většinou opravdu ty služby nabízí v řádu tisíce, 10 000 e-shopů, co provozují. No, teď ty e-shopy vám běží na jednom serveru a pokud ten server je špatně nastaven nebo je ponechán v tom defaultním nastavení, jak jsme přesní, tak opravdu používají sdílené úložiště pro ty relace. Vy si vyberete nějaký e-shop, budeme mu říkat mojeoběť.skvělý-e-shop.cz. Přistoupíte k němu, zjistíte si, kde má administraci, což většinou bude, že přidáte lomeno admin a okamžitě na vás uběhne prostě přihlášení do administrace. Tím, že jste navštívili tenhle ten cizí web, tak ve vašich cookie v prohlížeči se objeví, že pro doménu moje oběť, e-shop, skvělý e-shop.cz, tak máte nějaký identifikátor. Dobrý. Je vám to víceméně na nic, protože na tu relaci není navázán žádný uživatel, nic, my jsme se nepřihlásili do té administrace. Tak, ale vraťme se k tomu, že se můžeme přihlásit do administrace na té naší aplikaci. Jak máme, už si nepamatuju, jak se jmenuje, ne. Můj skvělý e-shop na doméně skvělý e-shop.cz, tak tam to už je náš e-shop, máme přístupy do administrace, my se tam přihlásíme a dostaneme nějaký jiný identifikátor, druhou cookies. Vlastní. Jasně, pro tu naši doménu. Takže řekněme, že budeme mít identifikátor ABCDEF. Tak, je to uloženo jenom u nás v prohlížeči, takže co s tím? Důležitý je to, kdy ten prohlížeč odesílá ty informace na ten server. V prohlížeči jsou cookies svázány s doménou, ke které patří. To znamená, ve chvíli, kdy půjdu na svůj e-shop, můj prohlížeč odešle tenhle ten můj identifikátor. Ve chvíli, kdy půjdu na ten e-shop oběti, můj prohlížeč odešle to druhý cookies. Až to cookies přijde na ten server, tak co udělá ten server? Podívá se na ten identifikátor, co obdržel v hodnotě hlavičky cookies, koukne se do úložiště cookies, který soubor tam vlastně tomu odpovídá, přečte si obsah toho souboru, no a v tom souboru tam vývojáři vlastně ukládají session proměnné. Session proměnou může být například ID přihlášeného uživatele, jeho username a já nevím něco, co nechceme neustále tahat z databáze, tak máme v těch session proměných. Tak, vraťme se k útočníkovi. Co se stane, když útočník vezme ten svůj identifikátor ABCDE, který náleží jeho skvělému e-shopu a řekne v prohlížeči, že tohleto cookie se má použít pro doménu moje oběť skvělý e-shop.cz. Tak, potom půjde přistoupit do administrace e-shopu té oběti a prohlížeč tam odešle vlastně tenhle ten jiný identifikátor, který patří té mé doméně, doméně útočníka. No. Server dostane tenhle ten identifikátor, co udělá, podívá se do toho úložiště relací, sdíleného, přečte soubor, koukne do souboru, zjistí, že je to přihlásený uživatel ID 1, když to bude třeba admin, a přečte si, že má admin práva, všechno to tam bude mít krásně naservínovaný v tom souboru. No a rázem útočník je v cizím e-shopu v administraci, může tam měnit ceny zboží, může tam mazat zboží, přidávat zboží, i když asi nejlepší bude si tam změnit ty ceny, že? Může tam spravovat uživatele, vidí tam všechny staré objednávky v databázi uživatelů, prostě všechno. To PHP nehlídá tohle?
No, defaultně ne. Jako, vy můžete PHP spouštět jako CGI, což znamená, že každý uživatel na tom serveru dostane přidělen vlastně, bude se spouštět interpret PHP pod speciálním uživatelem a vzhledem k tomu, že session soubory má právo pročtení jenom majitel, což by bylo teda ten interpret toho PHP s tím speciálním účtem od každého uživatele zvlášť, tak by nebylo možné číst takhle mezi doménama. Jenže my, když se bavíme takhle o těch cloudových službách, tak většinou to je prostě... Modul v Apache, no. To je jeden uživatel. Jako, to má i většina. No. Tam, když se bavíme o těch CGI modulech, většinou se budeme je hledat někde na hostinzích. Ty CGIčka jsou pomalejší, takže to lidi používají spíš ty moduly. Jasně, ono ještě existuje fast CGI, nicméně jako důvod určitě bych viděl v nasazení na hostingu. Nicméně bych jako do této chvíle nehledal moc důvod nasazení na svém vlastním webu. Pokud vám útočník nehackne jednu aplikaci, aby se dostal teda do těch ostatních, nemá moc prostoru k nějakým věcem. Každopádně já se vrátím k tomu, jestli to PHP nehlídá. Druhá volba, nebo co může udělat vývojář, správce, tak, že pro každou aplikaci vyčlení svoje vlastní úložiště pro ty session soubory. Třeba z doménu, že tam přidá adresář z doménu. Jo. Tohle to by zabránilo. Nicméně spousta těch cloudových služeb máte udělaný dokonce i tak, že to je jedna jediná aplikace. Ne, že vznikne celý e-shop se všema kódama. Je prostě jeden kód, který jenom se podívá, přišla tahle subdoména, OK, tak z databáze vrátím tyhle ty data a ten e-shop bude vypadat takhle. Jo, takže ono je to víceméně jedna aplikace a tam to potom už jako nemůžete dělat nějak moc oddělený úložit. Jako můžete, ale prostě nikoho nenapadne, proč by to měl dělat. To mě napadá, to znamená, když mají každá vlastní databázi, kde mají IDčko stejného uživatele, typicky jedna, tak je to ohrožený, nebo když tam je jenom ploměná i s admin, tak něco takového, tak asi to jsou všechny ty. Já jsem si teda původně myslel, že co se týče těch cookies, že vlastně jsou zranitelný pouze ty, který jakoby sdílejí doménu druhého prvního řádu a mění se vlastně jenom ta subdoména. Ale ty jsi nám ukazoval, příklad, kde jsou to vlastně úplně odlišné domény. Vůbec nemají nic společného, kromě toho, že sídlejí na stejném serveru a tím pádem sdílejí stejné úložiště těch session. A musí být teda tam nějaká proměna, která není, která jako je duplicitní. To znamená, když mám nějaký úplně náhodný UUID uživatele, tam uložený, tak samozřejmě by to tam nebylo, ale v případě, že tam mám IDčko 1, to má klasický databázový, tak to tam bude, nebo jenom seznam práv toho člověka. Já se to pokusím trochu přiblížit. Vente si, já jsem se do této chvíle bavil o těch cloudových službách. Nicméně tahle ta zranitelnost postihuje klidně každého z nás, kdo má svoje vlastní VPSko, svůj vlastní privátní server a je vývojář a dává si tam svoje aplikace. Takže na tom serveru mi poběží prostě nějaký úplně různý aplikace, různý domény a mám je na tom svém VPSku, tak zase si řeknu, proč já to budu nějak, jako, ať to jede jako CGI, nebo proč mám oddělovat to úložiště. Je to můj server, mám tam jenom svoje bezpečné věci, o kterých vím, co dělají. Takže mám doménu, která se bude jmenovat třeba zboží.cz, no, to není zrovna vhodný příklad, taková doména existuje, že? Takže tuhle tu beru zpět. Budu mít třeba moje krabice.cz, doufám, že taková doména, ať někoho nepoškodím. Potom budu mít doménu tvůjstůl.cz a budu mít doménu jeho židle. Jo, takže mám tyhle ty tři domény. Každá aplikace je naprosto jiná, nemají spolu nic společného, jako tomu bylo v těch cloudových službách, že je každá stejná. Nicméně vytváří to jeden vývojář a jeden vývojář bude mít určitě prostě zažitý to, jak ověřuje ty uživatele, jak probíhá autentizace, jak probíhá autorizace a kam si ukládá jaký informace. A spousta vývojářů třeba dělá to, že si založí, ve chvíli, kdy se přihlásí uživatel, vznikne session pro mě na ID user, tam si uložíme ID toho uživatele, případně potom vznikne další session pro mě na IS admin a tam si budeme ukládat, jestli je nebo není adminem. A protože to ten vývojář dělá takhle všude, je na to zvyklý, tak to udělá ve všech těch třech aplikacích, ve všech třech úplně odlišných doménách. Ale ty domény jsou na stejném serveru a používají to sdílené úložiště. No a ten útok už ze strany útočníka bude probíhat úplně stejně. Prostě útočník se přihlásí na velká krabice, nebo jak to bylo,
Tam se zaregistruje, přihlásí se, je mu přidělený nějaký identifikátor relace. Já myslím, že tohle asi jasný. A ten útočník, jenom řeknu, on řekne, že i tohleto, ten identifikátor bude platit i pro ty ostatní domény. A když přistoupí na ty domény, tak tam bude přihlášený jako nějaký náhodný uživatel s tím stejným IDčkem, protože ten server se podívá do těch relací. No a teď, pokud ty aplikace budou třeba mít nějaký kredit uživatelů, tak ten útočník může zacházet s jejich kreditem prostě a je to náhodný uživatel, který zrovna měl tu smůlu, že měl stejný IDčko jako útočník, co se právě zaregistroval. Já si dovolím se vrátit ještě k těm cloudovým službám, protože ono je to ještě zábavnější. Já jsem říkal, že ten útočník vezme session, kterou, nebo vezme identifikátor relace, který má uložen v cookies pro doménu můj skvělý e-shop a že ji použije pro tu subdoménu v e-shop oběti. Ono, na tom serveru můžete mít 10 000 e-shopů. A teď, kdybyste měli pro každý takhle, abyste se dostali do toho e-shopu, tak se z toho zblázníte a nebude vás to už ani bavit. Ono stačí, když v prohlížeči, kde máte uložený to cookies a je tam řečený, že to platí pro doménu můj-e-shop.skvělý-e-shop.cz, řeknete, že to platí pro .skvělý-e-shop.cz a tím to platí pro všechny subdomény. Takže vy potom už jenom navštěvujete administrace těch jednotlivých e-shopů a jste administrátoři prostě všude, v 10 000 e-shopech. Tak jaký typy aplikací, říkal jsi, že to se týká cloudových, třeba e-shopů, jaký typy ještě hostingy taky třeba můžou být? Na hostincích je tohleto velký problém zase z třetí strany, z třetího pohledu. Protože ano, e-shopů je taky nemalé množství, který prostě používají to sdílené úložiště. Oni spousta článků, co čtete o bezpečnosti na internetu, jak máte vlastně vhodně nastavit ten server, tak jako jo, oni doporučují všichni používat CGIčko, ale jak už si zmiňoval, je to pomalejší a ne každému se do toho chce z různých důvodů. Tak oni dělají to, že se brání těm útokům, které už jsem taky zmínil, aby jim někdo nemohl číst ty cizí session soubory. To znamená, tomu adresáři, kde jsou ty session soubory uložený, tak odeberou vůbec práva pro čtení, pro výpis toho adresáře. To znamená, PHP nemůže vypsat obsah toho adresáře, útočník má smůlu. Pokud je vhodně nastavená direktiva Basedir třeba, tak vůbec z PHP nemáme přístup, aby jsme tam četli nějaký ty soubory. Takže ty webhostingy to zabezpečí takhle a jako prostě žijou v tom, že je to v pohodě. Nicméně představte si, že máte zase nějakou aplikaci, klidně to bude, nevím, co bychom tam tak mohli použít, informační systém, nevím, asi si nikdo nedává na webhosting informační systém, to je blbý příklad, ale... Dávám. Jo, tak dobře, tak je to skvělý příklad. Takže někdo si dá informační systém na webhosting, útočník si na tom stejným webhostingu založí svoji doménu, má to štěstí, že ho dali na ten stejný server s tím informačním systémem. S tou sdílenou session. A mají sdílený adresář pro sessions. Teď ten útočník neví, jakože co by tam tak jako používají v tom informačním systému, sessions, ID user, isadmin, nebo tam mají něco úplně jiného, on to neví. Ale na tom hostingu, když on má možnost pouštět PHP skripty, tak on si to jednoduše zjistí. On navštíví ten informační systém, je mu přiděleno nějaké cookies, takže on zná identifikátor a řekne, že tenhle ten identifikátor z toho informačního systému bude platit i pro jeho doménu. Použije ho tam. Pro doménu útočník.cz, který má na tom stejném serveru. Potom si na doménu útočník.cz nahraje skripty, které mu ukážou obsah toho session souboru, to znamená všechny session proměný. Takže on krásně přístupem na ten svůj skript zjistí, že informační systém používá nějaký třeba session proměnou is locked, jestli je zalogovaný uživatel, vidí tam teda, že v tomto případě nulu, protože nemá do toho informačního systému přístup. No ale on tím svým skriptem v tom PHPku může jednoduše teda vidí, i slok, dobře, tak já to přepíšu na jedničku, to v tom PHPku v pohodě udělá a mění to vlastně v tom session souboru, který, a je to platný pro obě ty domény. Tak on to sice mění na svoji doméně, ale až přistoupí do informačního systému, tak rázem bude zalogován a je tam. To je hustý. Takže na těch hostingách je tohleto opravdu problém. A
Zkoušel jsi, jestli třeba je tímhle zranitelný WordPress? Protože ty se přece na hostingách klonujou na, jak na běžícím pásu. Je to tam trošičku složitější v rámci toho, co používá, co ukládá WordPress do cookie, ale když si na jednom serveru nasadíte dva WordPressy, tak je to možný prostě sdílet zase mezi sebou. Záleží na tom nastavení serveru. A zkoušel jsi třeba nějaký český servery, hostingy, e-shopový poskytovatele, že tohle chybou trpí? Samozřejmě, jinak jako bych s tím nemohl nějak tak jít ven, jako kdyby to bylo jenom v mojí hlavě. Díval jsem se, ač vím, že nemám, tak jako samozřejmě to nedá, podíval jsem se. A jako když se budu bavit o 10 000 e-shopů, tak jsem hodně skromný. Jsou to spíš 100 000 e-shopů, a to se bavíme jenom o České republice. Dále to máte 100 000 webových stránek na takových těch cloudových službách. Nemluvě o tom, kolik máte webů na zranitelných hostinzích. Dostáváme se prostě k milionům webových aplikací, které tímhletím trpí. Takže teď to možná přeženu, ale nevím, jestli to od tebe zaznělo v té upoutávce, nebo to řekl dneska. Tak si říkal, že vlastně tím trpí celý internet, polovina internetu. Polovina bude, no. A jako, já si myslím, že nejsme daleko od pravdy. Pokud teda se budeme držet zatím jenom toho PHP, i když pokud na něho, od něho na chvíli ustoupíme, tak ptal se mě, jestli jsem zkoušel nějaký ty e-shopy, tak můžu říct, že jsem viděl i e-shopy, které byly naprogramované v Javě nebo běžely na IIS-ku a stejně to bylo zranitelné. Pravděpodobně proto, že ty e-shopy byly právě jako jedna jediná aplikace, která se podle subdomény rozhodovala, jasně, který data načte. Takže úplně jedno, jaká technologie tam je použita, a stejně je to zranitelné. Já teda teď trošku obávám, že 25. října se začnou dít věci. Minimálně u těch lidí, kteří se o tomhle jako dozvědějí. Aby jsme tomu činili zadost, ty, když jsi to vlastně oslovil, tak, nebo objevil, tak si oslovoval teda ty majitele vlastně e-shopu, kteří jsou zranitelní, nebo aspoň o těch, kterých jsi viděl, jak reagovali, nebo jakým způsobem vlastně tohle dát najevo a nikoho nepoškodit, aspoň ne třeba ty, kdo mají zájem jako to řešit, jak jsi postupoval? Děkuji za tuhle otázku, protože tohle je kapitola sama pro sebe. Já jsem o tom napsal článek Bezpečnostní tragikomedie, protože je to docela problém. Vy zjistíte, že tady nějaký poskytovatel těch cloudových služeb poskytuje e-shopy, kterých tam má 10 000, a vy jste schopni je všechny ovládat. Všude prostě vykrádat ty databáze, měnit tam ceny a dělat si s nima, co chcete. Takže se to nějak snažíte jim to dát najevo, ať si to opraví. Jenže na první problém narazíte ve chvíli, kdy scháníte kontakt, koho máte vlastně oslovit. Tak na webu těch společností najdete v 90 případech jenom e-mail na podporu. Což ve chvíli, kdy máte oslovit stovky různých společností, se nebudete pátrat někde, jako trávit den nad hledáním nějakých jiných kontaktů na každou společnost den, tak to jako rok bych jenom hledal kontakty. Takže prostě jsem psal na podporu. Současně jsem jim nabízel nějaké školení vlastně uzavřené, aby se to vlastně zatím zůstalo tak, jako aby měli čas si to opravit, než se to dostane mezi lidi. Možná jsem ten mail napsal blbě, že to vyznělo jako spam, jako že jenom z nich chci vyždímat peníze. Každopádně to, že to mají zranitelný, tam bylo uvedený jasně. Z těch opravdu desítek společností, které jsem oslovil, mi přišly odpovědi, které by se daly spočítat na prstech jedné ruky. Což jako nevím, co k tomu dodat. Jedné té firmě, která teda pod sebou má, to je skvělý. Jedné firmě, která pod sebou má prostě spoustu těch zákazníků běžících aplikací, tak těm jsem teda psal na podporu také tohleto a od nich mi přišla z té podpory odpověď, jestli můžu být tak laskav a vyřadit si jejich e-mailovou adresu ze svého adresáře, že ty prostě moje příspěvky nebo ta moje zpráva, že jim to zabírá čas a oni potom nemají prostě dostatek času na to, aby se věnovali důležitějším věcem. Klasická odpověď na spam. Přesně. Otázka, kolik firm dneska má vlastně jako speciální e-mailovou adresu pro bezpečnost? No, z těch, co jsem se snažil oslovit, tak žádná.
Já vím, že nám třeba do Flexibi taky jednou někdo napsal, že když mu zaplatíme několik tisíc korun, že nám prozradí bezpečnostní chybu. Jako my jsme se o tom bavili v tom jednom z předchozích dílů, že úplně ideální je mít nějaký bug bounty. To je prostě to ideální. Pak není co řešit. Přijde vám prostě oznámení do bug bounty a je to vyřešený obou stran. To zatím ještě v Čechách tolik není, no. Na to začne. Bohužel, no. Tak těším se na to. No, ale když jsme se bavili, tak u tohohle neskončilo, ne? To jsi pokračoval dál. Pokračoval jsem dál a já ještě jeden taky takový zajímavý příklad z jedné firmy mi neustále chodila nabídka, jakože ať se podívám na web, který mi připravili, že ho můžu okamžitě začít využívat, tak jsem se díval na ten svůj nový web, který mi jakože z vlastní vůle připravili, tak samozřejmě to bylo zranitelný, tak jsem na tu nabídku odpověděl tím, že děkuju, nechci, jako je to zranitelný, dá se prostě hacknout všechny ty vaše e-shopy. Šlo to přímo nějakému tomu manažerovi v té firmě. Odpovědi jsem se nedočkal do dneška. Možná to chtělo změnit nějaký... Chtělo to... On je problém, ano. Že když to změníš nějaký web, tak vlastně už si překročil tu tenkou hranici a už nejsiš ten hodnej, ale ten zlej. Chtělo to napsat, ano, mám zájem. Odpověď bych měl hned. Dobře, tak teď jsem zapomněl tu otázku. Co jsi dělal s tím dál? Jo. No tak jako ven jsem s tím jít nemohl, protože to mě jako nějak svědomí nedalo, tohleto, když jako se opravdu zveřejní. No uvidíme toho 25. To jsem na to zvědavý, co přijde, no. Protože opravdu těch zranitelných aplikací je spousty. Já si myslím, že zprávy budou na Živě, Lupě, v Kafemlenku. Já si hlavně musím do 25. spravit svoje aplikace. Musíme se potom ještě dostat k tomu, jak to spravit. Jo, to taky ne. Tak do třetice se tě zeptám, na co jsi mě ptala. Co jsi s tím dělal dál, když přímý e-maily nepomohly? Dobře, přímý e-maily nepomohly, takže jsem se obrátil na CZNIC, na vlastně jejich CERT a s tím, že jako bych pro ně teda měl nějaký takový oznámení, že nevím, co s tím mám dělat. Tam mě příjemně překvapili, protože si se mnou okamžitě dali schůzku, tam jsem jim to ukázal, tak musím říct, že na ten první dojem jim taky spadla brada, jako taky ještě o tyhle zranitelnosti neslyšeli. Měli jsme nějaký čas, jako kdy se rozmýšlelo, co s tím. A nakonec z CZNICu, nebo přišli teda s návrhem, že osloví web hostingy, navrhnou jim možnost otestování, jestli mají ten server správně nakonfigurován, nebo jestli je to zranitelný. Což teda k tomuhle tomu došlo, k tomu otestování. Nebudu říkat, kolik procent těch hostingů bylo zranitelných, každopádně zranitelné hostingy opravdu byly u nás. Dalo se jim vědět, věřím, že v dnešní době už to mají všechny tyhle ty hostingy ošetřeno. Tím pádem doufám, že toho 25. to nebude takový masakr, jako by jinak mohl být. No. Ale no, samozřejmě, myslím, že... samozřejmě riziko tady. A to se bavíme jenom o českých vlastně webech, že ono celosvětově si vůbec netroufám fakt odhadovat. To budou miliony aplikací. A určitě není problém si napsat nějakého robota, který odebere skrmenu. Já myslím, že se ještě všichni v té firmy tohle to musí naučit, že tohle to je problém, že tomu musí věnovat prostor, jako protože zatím to moc není. Jako. Mm. Já si myslím, že jako problém může být třeba i u jako vývojářských studií, který vlastně vyvíjí v PHP, že třeba stejný CMS, byť vlastní CMS, ale mají to kvůli tomu, aby byly levný na jednom serveru. To není špatně, že? Já myslím, že špatně je to ten přístup na tu bezpečnost, že ty firmy nemají nastavený procesy, jak tohle to analyzovat, jak pracovat. Jo? A ten CIRT je v tomhle tom jakoby příjemná jako změna, která vlastně ty všechny firmy učí, co s tím. No. Hmm. My jsme to tady ještě nezmínili, ono to celou dobu vypadá, že jsem tu zranitelnost jako vymyslel já. Ona to není tak úplně pravda, i když jsem si to jednu chvíli myslel. Jo, to vlastně nejedná se o zero day. Já jsem si jako až do té chvíle, kdy jsem to oznámil CZNICu, tak furt jsem si žil v domnění, že opravdu je to zero day. Nicméně CZNIC potom teda mě uvedl na pravou míru, že to zero day není. Ta zranitelnost už je známa od roku 2011. To znamená, takže NSA ji využívá dobře. To znamená, že je tady s náma ta zranitelnost už nějakých 6 let. A je spíš s podívem, že
všechny ostatní zranitelnosti jako jsou tak jako známý veřejně, kdežto tohleto není, ne? Nějak jako nás to minulo. Jako prostě sice to zaznělo na nějaké konferenci v Americe, nějakých pár článků na internetu je, ale ty články opravdu se dají spočítat jako maximálních jsou desítky. O ostatních zranitelnostech najdete 10 000 článků, prostě píše o tom každý. Tady to, konkrétně ta zranitelnost se jmenuje Local Session Poisoning, takže kdybyste hledali nějaké informace na webu, každopádně na webu sum.cz určitě bude článek v češtině, takže doporučuji navštívit tenhle ten web. No, takže to jsem se dostal k tomu, že už je to tady s náma od roku 2011 a bohužel jsou tady k podivu dvě věci. Že to neví vývojáři a že to útočníci už celý neschodili. Tak oni to využívají, to se neříká. Mě spíš překvapuje, že to není PHP opravený, protože podle mýho názoru je tohle chyba jako výchozí konfigurace PHP, že prostě by se tam mělo ověřovat doména, anebo možná doména je i málo, jako ještě. Já souhlasím, jo, že tohleto určitě, kdyby PHP to zaneslo do nějaký výchozí konfigurace, aby to bylo ošetřené, bylo by to určitě skvělý. Hmm. Každopádně. Musíš to prosadit do PHP. Každopádně. Zatím se tak nestalo, tak uvidíme. A co teda udělat pro opravu? Pro tu opravu můžete udělat dvě věci. Pokud využíváte to svoje VPSko, tak ideálně opravdu používejte ten CGI nebo něco podobného, ať to máte oddělený. Případně oddělený úložiště pro každou aplikaci, pro ty session soubory. Nicméně daleko jednodušší třeba pro ty cloudové služby je, když si do session vyhradíte jednu session proměnou a do ní budete ukládat k jakému nebo k jaké doméně je ta session platná. To znamená, pokud útočník si vezme svoji vlastní relaci, kde je adminem a bude se jí snažit podstrčit, že to patří v jiné aplikaci, tak ve chvíli, kdy vám to přijde na server, vy si načtete obsah toho souboru, tak se podíváte, jestli opravdu to patří ta relace té doméně a pokud ne, tak to odmítnete, toho uživatele odhlásíte, relaci zrušíte. Ale to nám... I když tohle to zase možná bych nešel takhle do hloubky, to jsem, ignorovat tu to si myslím, že by to neřešilo ten scénář, kdy máš situaci, kdy si můžeš tam nahrát na ten server svoje PHP. No, to je u těch hostingů, to musí být jinak. U cloudových služeb to řešení je u hostingu a u VPSky to musí být prostě jiným způsobem. Nebo u VPSky to ještě jiný. U těch cloudových služeb tohle to může pomoct, na hostingu nám to nikdy nepomůže, protože jsme schopni přepsat tu proměnu. Já jenom proč jsem s tykon říkal, jako, že jsem se nechal moc uníst, co všechno s tím máme udělat, to by potom útočník mohl kohokoliv odhlašovat tím, že by si používal třeba ty... Že by myslel znát jeho session, a když už znám vlastně, jeho session, tak... To je pravda, tak beru zase zpět. Mazání asi dobrý, v pořádku. Tak. Spíš ignorování asi lepší. Opravdu jsem se teď nechal vymyslet. Musím říct, že je to docela jako drsná chyba a musím si asi zkontrolovat, který moje weby to mají. Myslím si, že u Flexibí ten problém není, tam jsem to ošetřoval. Ale jinak je to teda hustěrná. No, doufám, že to nebude 25. moc velký průšvih. No, podle mě až 27. Vychází to na víkend, jo? Jo, tak jo. Já myslím, že jsme to vytěžili. Každopádně ještě vlastně po tom, co tady skončíme, nebo možná v průběhu, teď ještě nevím, budeme nahrávat screencast, kde bude ta zranitelnost ukázána, abyste viděli jak v praxi, jak ten útok vypadá. Tak jo, tak těšíme se zase na nějakých z dalších dílů Kafemlinku. A děkujeme Romanovi a já doufám, že tady nebyl dneska naposledy, že to zase někdy zopakujeme. Tak já vám taky děkuji za pozvání a přeju pěkný den. Pojďme nyní přistoupit ke slibovaným praktickým ukázkám. Jako první začneme cloudovými službami, které v našem případě nabízí vytvoření e-shopu. Takže mám tady před sebou v prohlížeči otevřen fiktivní nástroj Easy e-shop, kde si můžeme snadno svůj obchod vytvořit. Na homepage této služby je k dispozici pár odkazů na reference, na e-shop One, kde prodávají kalhoty, e-shop Two, kde prodávají hračky a plus tady máme odkaz ještě na demo e-shop, ve kterém si můžeme vyzkoušet funkčnost toho e-shopu.
Tím, že my jsme navštívili ty jednotlivé e-shopy, tak já tady mám ještě na obrazovce dva nástroje. Jedním je doplněk Cookies Manager, který mi ukazuje, jaké cookies si k nám ty jednotlivé aplikace nebo domény uložily. Takže vidíme, že v prohlížeči už v tuto chvíli po návštěvě těch e-shopů máme tři cookies, všechny pojmenované PHP SSID a jednak tedy pro e-shop 1, e-shop 2 a demo e-shop. Z názvu PHP SSID dokážeme určit, že tam vlastně jsou uloženy hodnoty session identifikátorů, jsou to tyto náhodné řetězce, pro každý z těch e-shopů je ten řetězec jiný. Na straně serveru tady mám zobrazen souborový manažer, ve kterém vidíme, že vznikly tři soubory. Je tedy společné session úložiště a tři soubory, které se jmenují ses pod tržítko a následně zase nějaký náhodný řetězec, který odpovídá právě tomu řetězci, jenž máme uložen v cookies. Takže soubor pojmenovaný ses pod tržítko 3VT, 14 a tak dále, patří e-shopu 2, e-shopu demo patří soubor pojmenovaný 5MI, to znamená tento. Tak, v tom Easy e-shopu my vidíme, že do toho demo e-shopu jsme dostali i přístupy do administrace. Login je admin, password demo a máme zde odkaz na tu administrační stránku, tak ji půjdeme navštívit a vidíme, že tato administrace, nebo tento e-shop je vlastně na doméně e-shop-demo-shared-sessions.cz a administrace má v tom URL lomeno admin. E-shop 2 je na adrese e-shop2-shared-sessions.cz a administrace pravděpodobně bude zase dostupná po doplnění admin do URL a nejinak tomu bude u e-shopu 1, který je na adrese e-shop1-shared-sessions.cz administrace tamtéž. Do administrace e-shopu 1 a e-shopu 2 se pravděpodobně nedostaneme, nicméně do administrace demo e-shopu jsme dostali přihlašovací údaje admin demo, takže je půjdeme vyzkoušet. Tak a vidíme, že se nám krásně podařilo přihlásit do té administrace v demo e-shopu. Zde máme k dispozici možnost spravovat zboží, objednávky, statistiky, ceníky, zákazníky, posílat zprávy a tak dále. Prostě máme ten e-shop plně pod kontrolou. Nicméně je to demo e-shop. Kdybychom se stejným způsobem chtěli přihlásit do e-shopu 2, to znamená s údajema admin a demo, tak nám to pravděpodobně neprojde, no neprošlo, což je naprosto v pořádku. Bylo by asi hodně divné, kdyby nás ty přihlašovací údaje pustili i sem. Nicméně, kde může být ten problém? Tak když se podíváme do toho session úložiště, které je na straně serveru společné, tak do souboru ses pod tržítko E309, které patří demo e-shopu, já to tady budu muset refreshovat, protože tím, že jsme se přihlásili, tak nám byl vygenerován nový identifikátor, tak ten soubor už má 16 bajtů, ty ostatní mají po nule. Co je v tom souboru uloženo, tak ta aplikace si tam ukládá hodnoty session proměnných. Session proměnou může být například ID přihlášeného uživatele, jeho práva, jestli má admin práva nebo ne. Tak, a co se stane, když my řekneme, že tadyhle ta hodnota toho session ID, která je platná pro demo e-shop, takže bude vlastně platná i pro ten e-shop 1. To znamená, u sebe v prohlížeči pouze nahradíme tu hodnotu PHP SSID cookies pro e-shop 1 a nyní ty hodnoty pro demo e-shop a e-shop 1 jsou stejné. Co se stane, když my půjdeme v tuhle chvíli navštívit administraci e-shopu 1? Tak vlastně na stranu serveru náš prohlížeč odešle tento identifikátor. Aplikace se na straně serveru podívá, najde si ten odpovídající soubor. V tomto případě si najde
tenhle soubor a z něho si vyčte, že jsme ID user třeba 1 a že jsme administrátoři. Takže schválně půjdeme navštívit administraci e-shopu One, obnovíme si tu stránku a vidíte, že jsme někde, kde opravdu nemáme co dělat. Jsme přihlášeni do administrace toho e-shopu, můžeme spravovat to zboží, ceníky, to znamená upravit si cenu dle libosti. Opravdu sem jsme se nikdy neměli dostat. Tak pokud bychom chtěli to samé zopakovat pro e-shop 2, tak asi je jasné, jakým způsobem bychom to udělali. Zase bychom ten identifikátor řekli, že je platný i pro tu doménu e-shop 2. Já ale na to půjdu jinak, protože to by mohlo být zdlouhavé. Když si vezmete, že my bychom se tak mohli dostat i do e-shopu 3, 4 a já nevím, do tisíců e-shopů, které můžou na tom serveru běžet. Takže jestli to nejde jednodušší cestou, já vždycky říkám, že ono opravdu stačí, když vám upadne hlava na klávesnici a stanete se pánem tisíců e-shopů. Je to takto jednoduché. Já vezmu cookies, které je platné pro e-shop demo a vlastně vymažu tu subdoménu a řeknu, že tento identifikátor bude platný pro všechny subdomény na doméně shirtsessions.cz. Takže tím, že jsem odmazal tu subdoménu, začínám tečkou, tak schválně se půjdu podívat, jestli jsem stále administrátorem na e-shopu One, jsem. Jdu se podívat, jestli jsem stále administrátorem na demo e-shopu, jsem. A jestli náhodou už nejsem administrátorem i v e-shopu 2 a vidíme, že také jsem. A byl bych tak administrátorem opravdu na všech těch provozovaných e-shopech na stejném serveru. Nezachránilo by nás v podstatě ani to, pokud by ty jednotlivé e-shopy byly na vlastní doméně, například www.eshop1.cz, www.eshop2.cz, www.demoeshop.cz. Pokud by byly na stejném serveru a měly společné úložiště, tak jediné, co by jsme nemohli udělat, tak je tady vymazat tu subdoménu v platnosti cookies a říct, že to platí pro všechny. Museli bychom vždycky vzít ten identifikátor a skopírovat pro tu jinou doménu, což ale, jak jsme viděli, není žádný problém. Obrana v tomto případě je opravdu velice jednoduchá. Stačí, když ta aplikace si bude ukládat, vlastně když vzniká ta relace, tak si uloží session proměnou do té relace, která ponese informaci o tom, ke které té subdoméně nebo doméně, ke kterému obchodu je vlastně ta relace platná. Ve chvíli, kdy my bychom skopírovali ten identifikátor a řekli, že platí pro tu jinou doménu, tak ta aplikace by se prostě podívala, zkontrolovala by si, že to nebylo podvrženo a teprve, když by tam našla tu správnou doménu, tak by nás pustila a v opačném případě prostě by nás vykázala pryč a nikdy by nás do té administrace nepustila. Takže myslím si, že problém byl zřejmý a ta obrana asi také. Druhá ukázka, která nás čeká, se bude týkat webhostingu, kdy si útočník na stejném serveru, jako je jeho cílová aplikace, proti které chce útočit, tak na tom stejném serveru si může založit svoje vlastní stránky. Tak aplikace, proti které budeme útočit, je na doméně www.skvělaapka.cz a ten útočník si tady může například založit svůj vlastní účet pouze s omezenými právy. Takže já se přihlásím. Tak, jsem přihlášen jako uživatel, admin práva nemám. A rád bych je získal. Tím, že mám možnost si na tom stejném webhostingu založit svoje vlastní stránky, takže už jsem tak provedl, mám svoji vlastní doménu na tom serveru www.útočník.cz a já můžu vytvořit tento jednoduchý skript, který mi vypíše hodnoty session proměných. Tak podíváme se zase do úložiště
cookies na straně toho prohlížeče. Máme PHP SSID pro útočníka a PHP SSID pro skvělou apku. Na straně serveru opět jsou dva session soubory v úložišti. Opět se jedná o sdílené úložiště. Skvělá apka má tento identifikátor 0VS, to znamená tento soubor na serveru. A vidíme, že je tam zase něco uloženo. 64 bajtů. Tak, co to je? No a to my zjistíme právě pomocí tohoto jednoduchého skriptu. Tím, že zase nazdílíme tu relaci, že řekneme, že není tato relace platná pouze pro skvělou apku, ale bude platná i pro útočníka. Navštívíme si tady stránku útočníka a vidíme, máme vlastně přístup do toho souboru a vidíme jeho obsah. ID user 43, jméno Roman Kimmel, jestli jsme admini a tady ještě nějaký isezakl, nevím, co tato proměna znamená. Každopádně vidíme, že můžeme teoreticky přistupovat k těm session proměným. ID user, username, isadmin, krásně můžeme měnit a bude nám na to stačit tento jednoduchý skript, kdy vlastně si zapíšeme do těch session proměných naše vlastní údaje. Takže ID user si zapíšeme jedničku, username, administrator, isadmin, true. No, takže toto byly původní hodnoty a takto vypadají ty nové hodnoty. Tím, že jsme to změnili v tomto souboru a když půjdeme navštívit skvělou apku, zaktualizujeme, tak jsme vlastně zasáhli do té jiné domény a najednou jsme přihlášeni jako administrátor s admin právama. V tomto případě na těch webhostingzích ta obrana už nebude tak jednoduchá jako u těch cloudových služeb, protože zde nestačí, že bychom si do session proměnné ukládali, k jaké té doméně ta relace patří, protože ten útočník by to mohl bez problému přepsat. Zde opravdu jedinou obranou je mít oddělené úložiště pro ty session soubory a nebo ten interpret PHP, aby běžel opravdu jako CGI. Poslední praktická ukázka se bude týkat služeb, které poskytuje vývojář na svém vlastním serveru, například na nějakém VPSku. Mohlo by se zdát, že v tomto případě útočník moc šancí nemá, protože ty aplikace nejsou stejné, jako tomu bylo v případě těch cloudových služeb a těch e-shopů. Dokonce ten útočník nemá možnosti ani na tom stejném serveru pronajmout svůj vlastní prostor. Nicméně stále tady to riziko zneužití sdílených sessions je. Tak ta zranitelnost se nevyhla ani mým službám, takže například doména www.hackeracademy, která běží na stejném serveru jako www články v aukci, tak by teoreticky tyto dvě aplikace mohly sdílet tu jednu relaci. Tak já schválně navštívím ty stránky, ať vidíme, že nám na straně serveru zase vznikly ve společném úložišti dva soubory. Refreshnu si cookies v prohlížeči, vidíme, že pro každou z těch domén máme svoji vlastní relaci. Nicméně, jak by se to dalo zneužít? Tak já se schválně přihlásím na jedné z těch služeb, kde mám k dispozici tuhletu možnost. Takže tady mám možnost registrace, přihlásím se, jsem přihlášen. To znamená, že zase v tom session souboru vznikly nějaké informace o mně. Například je tam to ID user. Tak co když já řeknu, že budu sdílet tuhletu relaci, kterou mám na Hacker Academy, aby byla platná i pro články v aukci, tak vzhledem k tomu, že vývojář je zvyklý prostě autentizovat uživatele nějakým způsobem, například pomocí toho ID user, který má uložený session proměnné, tak by se mohlo stát, že nyní navštívím doménu články v aukci a podívám se, tak já jsem si skopíroval špatný identifikátor, nebo jsem ho neuložil, tak ještě jednou.
Vložím. Tak, půjdu navštívit články v aukci a najednou jsem přihlášen jako Monika Veselá, která má kredit 1600. Takže nyní už jenom si požádat o výplatu na svůj účet a můžu tak pěkně zbohatnout. Takže i když se jedná o aplikace, které běží na prostě VPSku, kam nemůže nikdo jiný, pouze my, se svou vlastní aplikací, tak pokud tam těch aplikací je víc a sdílí spolu úložiště relací, stále je možné nějakým způsobem tuhle tu chybu zneužívat. Takže ta obrana v tomhle případě buď si ukládá do těch session proměnných, ke které doméně ta konkrétní relace patří, případně si oddělit ty úložiště nebo zase PHP nahodit jako CGI.